Vetus a kamiony. Aha, jo, Kajumi. A byl trapný joke, že? Teďka zabiju Vetuse, normálně ten asi na to bude koukat. Už je to tu zase. Někdo je frajer. A ty prase. Tědramen už v rád dneska se podíváme na něco, co zase souvisí s komentářem od fanoušku. Prosím vás, co si myslíte? Budu to říct něco originálního? Ne! Dneska totiž budeme kombinovat obličeje lidí a budeme zjišťovat, jak by vypadaly jejich děti. No, vlastně jakože jejich děti úplně ne, prostě spojíme jejich obličeje a bude to naprosto nádherný a takhle potenciálně budou moc vypadat jejich děti. Dává to velký smysl úplně, že wow, cože jejich děti. A ve skutečnosti to jsou jenom jejich spojené obličeje. A bude to vtipný, ok. Přibral jsem si tady hromadu, ale hromadu nádherných obrázků. Protože jsem vás poprosil, abyste mi psali do komunity. Určitě ti to uteklo, takže pokud nemáš odběr, nemáš zakliknout zvoneček. Jestli to nemáš, tak dostaneš do tlamy, jestli to neudláš, ty smrade. Tady jste mi páry, ptal jsem se vás, jaký je váš oblíbený youtuberský pár? A nemůže to být i kluci s klukama, anebo holky s holkama? To jsem ještě nečekal, že bude psát. Jenom kluky s klukama, jenom holky s holkama. Normálně máme tady hromadu vybraných komentářů, hromadu si ji dneska vyzkoušíme a jdeme... To. Když mě úplně vyskočil hlad, já jsem nemocnej a mě prostě vyskakuje hlad! Taky máte pocit u rýmečky, byste se prostě zastřelili? Já taky. Zase jsem zmačil to špatný tačivo, já se znovu už první komentář, který tady máme. Jožík a Moon. Ah, to bude dvojka. Minecraftácký Moon a dáme tady Mor a... Já to vidím teda spíš na Moona, okej, okay? Ale vypadá to minimálně dobře. Moone, mám novou profilovku pro tebe. Tohle to je nová profilovka na YouTube. First name Sadadasad. Hrozně bych chtěl pojmenovat své dítě Adadasasadar. Dobře, polovina z vás neví vůbec, kdo to je. PewDiePie, odebíranější youtuber na světě. T-Series budou nejodebíranější lidi na světě. Myslím, že jsem to dost dobře, já si myslím, že docela. Ježíš, dáme tu on ty mi. Moje oči! Myslím, že jsem to vyřešil. Radši nevidím nic, že on dělal mi kulu. Říkám, ale já fakt nic nevidím. Sakra. T-Series. Random Indian guy. Já si myslím, že tenhle ten obrázek perfektně vystihuje T-Series. Tyhle je docela hezká fotka, bude to na... Takový PewDiePie s vyděšeným výrazem a ušima jak ušoplesk, jak Dazer. Kam mi vlastně napadlo, že Dazer má takovýhle uši? Podívej se stále, hehe! Dužím ti ránu, brách. To bude zajímavá kombinace, akorát mě docela překvapuje, je to docela normální kombinace, je to kluk a holka. To se tady normálně nevidí, okej? Okay? Morty má takovou otevřenou pusu. Market, otevřenou pusou a plešata. Já teď tvořím nové profilovky youtuberů, pokud si někdo z vás dá tady tu profilovku. Ne. Nicméně něco podobného už jsem dělal i dříve, kdy jsme provazovali vlastně obličej youtuberům, kde vlastně jsem vzal jeden obličej a druhý obličej a udělal jsem uš. Byly prohozené obličeje, bylo to vtipné, vám se to líbilo, proto natáčím tohleto. Co to sakra mele? Míša a Joží. Dobře, dva. Tady to bude zajímavý, pustíme nej našeho nejzubatějšího youtubera. Ježišmar. Ale Míša je v pohodě, on je hodný. Morf! Ne, Minecraft! A Minecraftový Míša, ne! Takže jak se napustí a prostě takový Steve dokonalý to. Pokud tady to video bude 5000 lajků! Natočíme další díl, ok, druhý díl, přesně tohle. Pište mi do komentářů páry, který vy byste dali. Pietro Romina. Oh, dva úhlavní nepřátelé! Čtej ty obrázky. To je stejně podle mě nejlepší ten Míša. On máme ty dokonce vedle sebe. Bude to vousatá mína? Jo, je to vousatá mína. Tak to je kvalitní tohle. Nejlepší content tohleto. Sice není originální, ale je super. Love it that he a backstrix. Jak by vypadalo nejsledovanější mimino na českém internetu? Bada, tam je docela vyděšený výraz, je upřímně. Já bych to byl taky vyděšený, upřímně jsem v tom vyděšený vůbec stejně. Je to Backstrix, který má vlasy jako tady a vousy jako... To vypadá docela normálně. Takhle, kdyby si viděl člověka na ulici, tak se ho nelegneš jako myši, ok? Protože my... Oh, ježiš, ten myša. to je ještě docela normální. Takhle, kdyby vypadalo... Mimino a vousy? Jako představ si, že by se ti narodilo novorozeně, by mělo vousy. Ale vousy nemám! Moje novorozeně, který by se čerstvě narodilo, by vylezlo tyho s plnou vousem jak krakono. To by bylo, panečku, to by bylo čoromoro. Fatty a matem stupid boy wadu. A opačné věci se přitahují. Matemovou fotku musím nějakou najít. Proč to našel Dixera a taka? Mně se zdá, že ten ksik děl trošičku, jakože, tak prohnul Fettyho. Ten můj obličej tam třeba vůbec není vidět. Tinker a matemus. Fettinka matem. To bude mnohem lepší. To bude perfekto. Vítá Vetus, dva Vietnamci. OK, to si myslím, že to nebude problém, takže tady navolíme. Vita a Vetus. Já si myslím, že tohleto je nejtrefnější za celý večer. Tohle to se povedlo. Tady je dobrý vor. Ježiš! Jožík a Mína.
Kdo to má mína? Jak jo, mě je tak líto, že nehrou Minecraft. Ondra Vlček a Popelnice. Ten člověk, který to vymyslel, byl genius. Dávali jste kluky a holky. Dávali jste holky a holky. Ale tohleto je pár, který sobě ladí ze všeho nejvíc. Ahoj, já jsem v tom dáru na výle. To nejkrásnější zí, co mě životě potkalo. No já ti to vidím na očích, ty kluku už. Ondra Vlček a Popelnice. Morf, tady to bude ten nejautiš. Právě jsme vytvořili Vlčkův content. Amen. Mina a Sweety Market. Dáme tady něco trošičku normálnějšího, když jsme teďka už morfovali tu Popelnici s tím. Mina, Sweety Market, dáme morf. Prostě přemalovaná Mina, naprosto normálka, ok? Daisy a Moonova mačka. Není problém. Ne, počkejte, dáme tu kosíta, ne, to ne. Co to je? Já se nemůžu vůbec smát přes ty kašel. Dobře, tohle to je ten nejlepší. To je ten nejlepší morf, který jsem kdy udal. Je jí tady spoustu dobrých, ok? A ne, furt Myša je nejlepší. Mně se nejc líbí ten Myša, nebo... Joika Gramatika. Tyto dvě věci nejdou spojit. Matemisek, velký pipasek a dej za low PC. Ne, to tam bylo asi nejvíckrát. To vypadá divně. Ježišmarja, co si myslíte? Už o plesk matem. Já bych také nechtěl vypadat. Nesmím nikdy spát s Dejtrem, ne, že by hrozilo, že jeden z nás otěhotní. Co si budem? Traumian cringe boy a denisity v Utah pimpečsky. Klikni na vrchol hlavy. To je bude asi tady. Klikni na spodek hlavy. Jo, to bude asi tady. Vem to týpka, který si mě vykoukne. Dobře, takže obočí. Halo? Dobře, udláme mu tady obočí. Jakože tady má obočí. Okay? To znamená, že s ním hra to dělá docela dobře. Akorát si myslím, že oni úplně asi nejsou ready na to, že ty kostky jsou hra na nos. Excuse me, what the f... Dobře, tak já dám třeba sem. Kde má čelo? Můžeme to říct? Dobře, udláme to rando. Brada, dobré, tak to takhle krásně pobědeme, udláme mu hra na tou bradu, protože na něj jenom nemá. Oh, no to tady je. Dva velmi kvalitní kanály. Dva velmi kvalitní kanály. Že už jsem tady jenom měl. A vyjelo mi hovno. Co jiného se mohlo čekat? Matem a zrcadlo. Get some help. Ment a rady. No tak to bude zajímavá kombinace. Ten vidíš ještě výraz. On ví na co jde. Já třeba upřímně, jakože říká se nechci kohokoliv dotknout. Ale já tam prostě vidím menta s druhou bradou. To prostě se ten vypadá úplně stejně. On je úplně stejný výraz. Rám jen a some random green boy. Kamarádi, až do smrti. Aha, kaž mi opadnou. Zatím to bude asi jedna z nejtrefnějších to hnedka po Ondrovi a po Popelnici. Co to je? Vypadá jak Minecraftový skin, který má zelené hovno před obličejem. Teďka jsem to vystihl tak strašně dobře. To by nikdo lépe nepopsal. Nedáte to. Není šance. A dám Kajumi a Ondimik. Ne. To je bolest, to je bolest. Počkej. Tady je jeden a vedle něho je druhý. Kde je ten morf? Tady je. My jsme z Ondyho Mikuli udlali holku. Logan Paul versus KSI. Ukáž černý Logan Paul. To je třeba nejvíc hustý morf tohleto. Tadyhle ten morf se sakra povedl. Ten vypadá mega dobře. Se mi líbí tohle. Ajajaj, že buď toto bude hlava jako tykev bez vlasů. Protože hlavu jako tykev má Dazer. A nebo to bude Pedro s vlasama. Excuse me, what the... Tam sakra stalo. Zjibla mi mozemštěna hustý. Dávaj, v lepších rodinách tohleto, jo. To nejde říct. Pár je málo, chce to skupiny. Ale od grupáči máš jiný stránky, ok? Vetus a kamiony. Aha, jo, Kajumi. A byl trapný joke, že? Teďka zabiju Vetuse, normálně ten asi na to bude koukat. To bude breče. Ježiš, já to si dalo, že teď fotku to bude super. Ježiš, to bude Kajumi s brejleva. Počkej, to bude skrý, to pošlu. Tohle to byla poslední dvojice z tohohle videa. Kdyby se vám to do toho video líbilo, jestli dá do čeho ty like. Za 5000 likeů natočíme druhý díl. Pište mi druhý do komentářů páry, který byste napsali. Já se nevěděl, že dalo, že videa se ničem jde. Chci money, že jsou best, miluju money, plus moc chci. Money, že jsou best, miluju money, plus moc chci. Money, že jsou best, miluju money, plus moc chci. Money, že jsou best, miluju money, plus moc chci. Money, že jsou best, miluju money, plus moc chci. Money, že jsou best, miluju money, plus moc chci. Money, že jsou best, miluju money, plus moc chci. Money, že jsou best, miluju money, plus moc chci. Money, že jsou best, miluju money, plus moc chci.
chci money, že jsou best miluju money plus plus moc chci money, že jsou best miluju money plus plus moc chci money, že jsou best miluju money plus plus moc chci money, že jsou best miluju money plus plus moc chci. Ah!